Nehoda se stala ve 2 hodiny odpoledne poté, co 26-letý šofér Fiatu nezvládl průjezd levotočivou zatáčkou. S autem dostal smyk a narazil do protijedoucího náklaďáku. Ten po střetu skončil v příkopu. Podle prvotního zjištění hlavní příčina dopravní nehody byla nepřiměřená rychlost jízdy a dále si myslíme vzhledem k ohledání vozidla, že vliv měl i stav pneumatik na vozidle, protože řidič takzvaně dojížděl letní pneumatiky a je zřejmé, že vozovka byla vlhká a mohlo toto mít vliv, protože ostatní vozidla tuto situaci zvládly a on situaci nezvládl. Oba muži utrpěli při nehodě vážná zranění. Jednoho odvezla do nemocnice sanitka, druhého musel přepravit vrtulník. Jeden muž utrpěl velmi vážná poranění, mnohočetná, a byl letecky transportován do brněnské nemocnice. Druhý muž utrpěl spíše středně těžké poranění a byl transportován do novoměstské nemocnice. Za 9 měsíců letošního roku se na Žďársku stalo 400 dopravních nehod, při kterých zemřeli 3 řidiči aut, 2 motorkáři a 2 cyklisté. Nehody si vyžádaly více než 200 zraněných. Celkovou škodu odhadují policisté na 22 milionů korun. V kraji Vysočina bouralo na 2,5 tisíce aut, počet nehod zatím oproti loňskému roku stoupl o 19%. Celkem při nehodách zemřelo 44 lidí. Mezi nejčastější příčiny dopravních nehod je nepřizpůsobení rychlosti, způsob jízdy a také jsou nehody nezaviněné řidičem. To znamená, že řidiči běhne do jeho směru jízdy zvěř. Policisté se na neukázněné řidiče průběžně zaměřují. Před začátkem zimní sezóny budou ve větší míře kontrolovat technický stav aut. Nedávno například skončila týdenní mezinárodní bezpečnostní akce TISPOL, při které na území celé republiky zkontrolovali na 6 000 aut a zjistili 1/3 přestupků.